Toto je GroTerm 1000. Termostatická vanová baterie se sprchovou výpustí od společnosti Grohe. Její elegantní design vkusně doplní každou koupelnu. Technologie Grohe Turbostat zajišťuje okamžité dosažení požadované teploty vody a její udržení po celou dobu sprchování. Technologie Grohe Cool Touch zabraňuje tomu, aby vnější povrch těla baterie nikdy nebyl příliš horký. Díky tlačítku Safe Stop teplota vody nikdy nepřekročí 38 stupňů Celsia. Součástí je také tlačítko Eco Button, které umožňuje šetřit vodou při sprchování. Tento produkt má mnoho dalších předností, jako jsou ovladač Aqua Dimmer Eco pro sprchu i vanu, vysoce kvalitní rukojeti Metal Grip, značení Grohe Easy Logic a chromová povrchová úprava Grohe Starlight. Vyměnit vaši stávající baterii za Grohe GroTerm 1000 je snadné. K dispozici jako nástěnná nebo podomítková varianta, jako součást sprchového setu nebo samostatně. Výběr je na vás. Trvalá kvalita, špičkové technologie, výjimečný design a odpovědnost vůči životnímu prostředí. To jsou hodnoty, které společnost Grohe vyznává. Vždy správná teplota, maximální pohodlí a bezpečnost pro celou rodinu. Vyměňte svou starou baterii právě teď.